Jsem Dušan Romportl, pracujeme na dalšími kolegy na Vůkozu, konec konců celý tenhle ten blok zaměřený na krajinu a biodiverzitu jsme si, troufám říct, trošku opanovali. A právě ten projekt Divlen, který se široce rozkročuje přes tuhletu problematiku, tak je vlastně takovým, si troufám zase to pojmenovat, takovou vlajkovou lodí těch výzkumů, které v tuhletu chvíli řešíme. Nebudu už tady dlouze opakovat takový ty úvodní slajdy, které jsem zmiňoval už v minulém, nebo na tom minulém ročníku, kdy v zásadě prostě jsme směřovali k vytvoření velkého výzkumného centra, které by zastřešilo právě problematiku nejen fungování krajiny, jejich změn v současnosti, době dopadů v kontextu třeba s klimatickou změnou, ale i vlastně otázku změn nebo dynamiky specifických ekosystémů, jako jsou lesní ekosystémy, agroekosystémy, sídla a podobně. Ty konkrétní cíle projektu nebudu vyjmenovávat, všechno vlastně i k vidění nebo dozvědění se na webu toho projektu. Takhle širokou problematiku logicky nemůžeme řešit v nějakém jako izolovaném týmu, takže jsme do toho řešitelského konzorcia přizvali v zásadě ty klíčové instituce, které se problematikou krajiny, biodiverzity zabývají, i když samozřejmě se nabízejí další ještě týmy, třeba z biologického centra a podobně, ale v zásadě všechny takové ty relevantní univerzity, výzkumné ústavy jsme do toho centra zahrnuli. A jenom krátce zmíním ještě ten celkový koncept, že vlastně většinu otázek, kterými se zabýváme, řešíme na úrovni celé České republiky, ale celou řadu logicky prostě nějakých komplikovanějších témat třeba řešíme jenom v modelových územích, které představují nějaké buď to pilotní typy třeba ekosystému nebo nějaké reprezentanty prostě typu krajin, ze kterých jsme potom ty výsledky třeba z nějakých experimentálních pokusů měření a podobně schopni extrapolovat zase na tu úroveň České republiky. A typicky z hlediska toho metodického uchopení sleduje ten projekt takovou sekvenci hodnocení nějakého současného stavu nebo dosavadního vývoje, identifikaci nějakých základních trendů, na základě kterých často třeba modelujeme ten očekávaný další vývoj. Na základě nich se snažíme popsat ty změny, které v krajině a zkrátka třeba biodiverzity nastávají, je popsat nějakými jednoduchými agregovanými indikátory nebo ukazateli, které budou zkrátka stravitelné třeba i pro uživatele, ministerstvo nebo prostě běžnou odbornou veřejnost. A na základě toho poznání v zásadě chceme navrhovat nějaká typicky adaptační, mitigační opatření nebo prostě úpravy fungování toho stávajícího využívání krajiny, monitoringu biodiverzity a podobně. Tohle to je jakési organizační schéma celého toho projektu, kdy se nám vlastně to celé řešení rozpadá do pěti základních tematických balíčků, kde se zabýváme tedy krajinou, specificky pak lesními ekosystémy, agroekosystémy, biologickými invazemi, biodiverzitou a celé se to vlastně zastřešuje od letošního roku takovým syntetizujícím souhrnnou pracovní skupinou, ale protože bych logicky nezvládl popsat vlastně progres na všech těch jednotlivých skupinách, tak se zaměřím vedle tedy krajiny a biodiverzity tentokrát ještě aspoň ve stručnosti na nějaké zajímavé výsledky nebo dílčí výsledky té skupiny lesních ekosystémů. Tu skupinu Resilientní krajinu řídí kolegyně Katka Pixová z ČZU, která se, ta skupina se rozpadá do dalších dílčích pracovních balíčků a když se podíváme třeba na některé z těch jako úvodních, které se už zdárně rozběhly, ten poslední, pardon, tam zůstalo hodnocení biodiverzity, ale má to být něco jako chytrá krajina, to se omlouvám, tak ty v zásadě sledují na základě buď to aktuálních dat, anebo nově pořizovaných, extrahovaných dat z dálkového průzkumu země, co možná nejlépe popsat dosavadní vývoj krajiny, její trendy a nastavit nějaký systém sledování ukazatelů změn, které se zkrátka v krajině odehrávají. Slibujeme zkrátka nějaké komplexní výsledky, které by měly prostě do budoucna uživatele vybavit nějakým souhrnným třeba setem indikátorů, se kterými by bylo možné pracovat.
V tom balíku, kde pracujeme s těmi stávajícími daty a v zásadě existujícími už metodami pro hodnocení krajiny, tak jsme vlastně zahájili vedle nějaké prostě celkem široké rešerše i tu takovou diskuzi jakýmsi brainstormingem o tom vůbec, jaké problémy v krajině chceme popsat, jak je vlastně sledovat, jakými konkrétními ukazateli jsme schopni je zachytit, takže tady to je výsledek jednoho z takových sezení. Na základě tady těch vybraných indikátorů jsme se podívali na jejich vzájemný vztah, které právě nám popisují jak tady makrostrukturu krajiny, také ty obecné trendy, jako známe třeba, nevím, extensifikace zemědělské výroby, zalesňování, zatravňování, suburbanizace a podobně. Ale nás zajímají zejména i trendy mikrostruktury krajiny, to znamená, jak se nám vlastně mění celková mozaikovitost krajiny, její prostorové uspořádání, a to nejlépe zachycují takzvané krajinné metriky, které logicky zase některé jsou korelované, některé nám říkají v zásadě to samé, některé jsou obtížnější k interpretaci, jiné jsou snazší. Takže na základě téhleté diskuze, vzájemného porovnání těch indikátorů jsme vybrali nějaký ucelený set, nad kterými potom počítáme právě ty konkrétní výstupy. Jako prostorový rámec jsme zvolili pravidelnou síť Evropské environmentální agentury, takový grid prostě, který má ten prostě hierarchickou skladebnost od čtverců 10 na 10 kilometrů až po úroveň kilometr na kilometr, a pro každé pole té sítě zkrátka stanovujeme nějaké souhrnné indikátory. Opustili jsme ještě ten původní nápad pracovat s jakýmisi organickými jednotkami, které by možná lépe vystihovaly ty konkrétní krajinné typy. Já se k tomu ještě geotypům vrátím potom v prezentaci posléze, kdy jsme v rámci jiného projektu se zabývali hodnocením geodiverzity. A právě v téhle pravidelné síti potom stanovujeme tedy jednak stavové databáze za ten historický vlastně vývoj z hlediska uspořádání struktury krajiny nad takzvanou databází Topolandius, kterou rozvíjí brněnská větev našeho ústavu. Zase můžeme zachytit nějaký vývoj, konkrétní změny, které se tam odehrávaly, ale možná pro současnost a jakési uchopení těch trendů do budoucna je ideální využívat i teda ta aktuální data, ať už ta obecně dostupná, jako všem asi známe Cornyn Landcover, ale třeba i mnohem detailnější data, jako je třeba konsolidovaná vrstva ekosystému, i prostý zabaget, zkrátka data, která tak jako tak někde vznikají, vytváříme je a můžeme s nimi de facto bezplatně pomocí nějakých nástrojů pracovat a odvozovat z nich ukazatele, které nám zrovna třeba říkají, tak jako tady Shannonův index diverzity, celkovou jako změnu diverzity krajiny nebo krajinného pokryvu mezi lety, co to bylo, 1990, 2018 a potom tu celkovou změnu, kde došlo k poklesu diverzity krajiny z hlediska prostě zastoupení jednotlivých tříd krajinného pokryvu, kde naopak k nárůstu. Vedle těchto stávajících dat, které už existují, ať už na té evropské úrovni, nebo na úrovni jenom České republiky, tak se snažíme odvozovat ještě v rámci jiného balíčku data z dálkového průzkumu země, které nám zase pomáhají získat informace o heterogenitě krajiny a celé řady dalších informací, které už třeba nesouvisí úplně se strukturou krajinného pokryvu, ale zkrátka nějakým způsobem nás informují o tom, co se vlastně v krajině aktuálně děje, odehrává. Využíváme k tomu nějaké nástroje, prostě obecně zase volně dostupné, které umožňují zpracování obrovských objemů dat. Ještě bych se zastavil u druhého z těch balíků, nebo spíš teda pracovních skupin lesních ekosystémů, který je co do objemu těch cílů a zároveň teda i toho počtu osob v tom zapojených asi nejobludnější. A velmi třeba zajímavé jsou výsledky nebo dílčí teda výstupy balíku, který se zabývá odezvou lesních ekosystémů na aktuální změnu klimatu, kdy se podařilo právě díky dosud vlastně roztříštěných, jako mezi roztříštěnými týmy napříč těmi jednotlivými pracovišti dát dohromady vlastně jako neuvěřitelné databáze, které dosud prostě někde tak jako izolovaně fungovaly, ale třeba tahleta databáze letokruhových dat z území celé republiky, kdy vlastně každou část tak jako někdo separátně spravoval, představuje prostě úplně unikátní soubor pro vyhodnocování té dosavadní odezvy lesních ekosystémů na změny klimatu, na různé stresové faktory, které vlastně jako nemají příliš zatím
jinde v Evropě obdoby. Podobně třeba rozsáhlou síť představuje síť mikroklimatických stanic, které řeší lesní mikroklima, a to jak v těch přírodě blízkých ekosystémech, tak vysloveně v hospodářských lesích. Opět se to stává velmi jako podstatným podkladem pro hodnocení těchto výstupů. Trošku zrychlím, tak se neděste. Dalším zajímavým výstupem, který produkuje nebo je produkován v tomhletom balíku, je odezva lesních ekosystémů na nějaké biogeochemické cykly. Model, který připravili kolegové z České geologické služby, krásně vlastně ilustruje. Tak teď nevím, co jsem udělal. Jo. Ilustruje odezvu vlastně přírůstu stromu na buď to prostě depozice tady v tom případě co to máme, síru, pH, případně v těch posledních letech třeba stresor jako sucho a podobně, takže to jsou jako zase výsledky, které vznikají tím agregovaným fungováním. Z hlediska i monitoringu spíš těch přírodních charakteristik lesních ekosystémů a biodiverzity zase v té skupině produkují zajímavá data o vlastně na základě opakovaných fytocenologických snímků po řádově 50 až 70 letech, ze kterých nám vyplývá zajímavý vlastně posun v případě těch přírodních ekosystémů od jakýchsi otevřených, typicky prostě druhově chudých lesů k nějakým zapojenějším úživným společenstvům, právě i mimo jiné následkem třeba nějaké nitrifikace, ale i to složení konkrétních druhů dřevin v tom stromovém patře je vcelku jako zajímavé, ne úplně triviální, které se ukázalo na základě těchto jako výsledků, že nám zkrátka ubývaly v minulosti jehličnany, naopak přibývaly listnáče a podobně. Poslední balík, který ještě stihnu možná krátce představit, ale pak se k té biodiverzitě ještě důkladněji dostaneme v té další prezentaci, je tedy skupina, která se věnuje modelování biodiverzity a jakémusi komplexnímu hodnocení. Nebudu se tady zabývat těmi specifickými už třeba otázkami ohrožení biodiverzity a podobně, kdy na základě stávajících dat o výskytu druhů a jejich vztahu k prostředí modelujeme vlastně potenciální biodiverzitu. My jsme to jako řešili především v tom projektu, který se představím v zápětí. Návazný ten výsledek, který vlastně jako vykazuje toto představení vlastně potenciální biodiverzity jednotlivých taxonomických skupin druhů ptáků, motýlů, měkýšů, obojživelníků, savců a podobně, tak jsme postupně agregovali do takové syntézy, ze které vlastně lze vyčíst jakési klastry biodiverzity, které části krajiny jsou zajímavé z hlediska třeba diverzity takových těch jako druhů náročných na kompaktnost krajiny, územní celistvost, nízkou míru fragmentace a naopak třeba na ty habitatové specialisty, kteří jsou vázány na nějakou jemnou mozaiku těch buď to horizontálně pestrých anebo vertikálně pestrých krajin, tak toto vyplývá třeba z téhleté analýzy. Poslední jako zajímavý krok, který jsme v téhleté fázi zatím udělali, je porovnání teda té predikované potenciální biodiverzity zase vybraných taxonomických skupin s tou reálnou, že se ukazuje, a opět to třeba můžeme diskutovat ještě v zápětí, že vlastně data, která schromažďujeme v nálezové databázi ochrany přírody, kterou spravuje agentura AOPKČR, tak vlastně není zdaleka reprezentativní z pohledu toho, kde vlastně které druhy nacházíme. A teprve vlastně tímhle porovnáním, kde tedy ty modely vlastně predikují, že by tam teoreticky ta biodiverzita mohla být potenciálně vyšší a kde naopak ji máme podhodnocenou, tak vlastně může být dobrým vodítkem pro to, kam upřít třeba to mapovací, monitorovací úsilí přímo v krajině, v terénu, tak abychom dospěli k nějakým třeba vyrovnanějším výsledkům toho terénního monitoringu. To je všechno, tak jsem to stihl. Tak děkuji za pozornost a jsem připraven na dotazy. Děkuji moc. První dotaz, který tady vidím, je dotaz, jestli v těch modelech nebo v tom modelování krajiny pracujete s předpoklady, nebo jestli je možné do toho zapojit předpoklady environmentálních politik, například European Green Deal. Myslím si, že tady se míří zejména na
tu strategii Farm to Fork a vlastně třeba rozvoj ekologického zemědělství nebo něco takového? No, tady v tom projektu s tím vysloveně nepracujeme, ale právě ve spolupráci s kolegy z programu SEPIA nebo projektu SEPIA, no, centra SEPIA, tak tam jsme sice pravda v počátcích, protože my jsme se do toho projektu vlastně jako oficiálně jako nastartovali nebo zapojili do řešení těch balíků až v letošním roce, ale počítáme jako s hlubší teda spolupráci, kdy v zásadě v tomhle našem centru to je prostě samý, že jo, přírodovědec, jako víte, jako kovaný prostě, jo, fousáči ze severu zarostlý mechem a zatímco prostě v té spolupráci třeba s jako kolegy právě z centra SEPIA vnímáme takový to... Docela oholený, no, že jo? lepší propojení prostě s těmi reálnými prostě strategiemi, které se v krajině budou nejspíš uplatňovat. Dobře, děkuju. Má potenciální biodiverzita vysoký překliv s chráněnými oblastmi, může sloužit k vyhlašování nových? Jo, na to nebudu odpovídat, to se bych si vystřílel náboje z té další prezentace, tak to budíš pozvánka teda na prezentaci zápětí. Dobře, a myslím, že tam je ještě poslední otázka, když tahle byla tak rychlá. Jo, to je asi dotaz, jestli spolupracujete tady ještě s jinými centry. Já si vzpomínám, že jste zmiňoval geologii. Tak jestli spolupracujete ještě s jinými centry pod tím programem PPŽ? Jo, my máme možná nějakou výhodu, že v rámci toho našeho centra máme vlastně zapojeny ty instituce, jako je ČHMU, ČGSK, které zároveň jsou nositeli těch vlastně velkých center ostatních, takže jako nás to vysloveně nenutí třeba do nějaký úzký spolupráce tu s Perunem, tu prostě s tím jako nerostným třeba centrem, protože vlastně ty produkty, které potřebujeme pro naši práci, máme takhle jako prolinkovaný. Ale určitě prostě se SEPI spolupracujeme nebo chystáme se spolupracovat určitě ještě víc a konec konců i s Perunem to pro nás jako bude znamenat do budoucna určitě, no, velký bonus. Tak jo, já vám děkuju a požádal bych...